Petr, týden do začátku Champions League a Plzeň loni zažila úspěšnou jízdu, která skončila až v semifinále. A teď začínáte znova od nuly, tak jaké jsou před vámi cíle, s čím vstupujete do té soutěže? Tak chceli bychom samozřejmě jít nadělej. Týmy se trošku změnily oproti minulému roku. A i tak jsou stále kvalitné, bude to náročné. Jak jsem hovoril, budeme chcít čo nadělej, lebo i v průběhu toho roka ty zápasy sú zaujímavé, vždycky sa porovnať ešte s tým okolným svetom a s tými kvalitnými týmami, takže dúfam, že sa nám bude dariť. V Plzni se znovu představí Honza Kovář, loni jste se často pochvalovali, jaká je spolupráce s ním, teď bude stát proti vám, tak jak se na tenhle zápas těšíš, anebo netěšíš jako obránce a co od toho čekáš? Ale těším se samozřejmě, tak bude to náročný super. Určitě. Mám tam ještě jednoho švajčarského kamaráta, s kterým jsem byl v kanadské juniorce kedysi dávno. Takže jsem zvědavý, doufám, že jich porazíme. A u nich, a u nás. A tak budeme určitě všichni spokojení. A kromě švýcarského dánského soupeře tam je finský mistr Hemenlina. A ten finský hokej je poměrně známý tím, že se hodně bruslí. A jak náročné budou zápasy právě s finským soupeřem? Tak už jsme mali minulý rok pár finských superov, alebo jedného, dvoch, ale v podstate asi vieme, čo čakať, budú výborné korčulovať, budú nepríjemní, vyspelí hokejovo, takže budeme sa musieť na to pripraviť, aby sme zachytili to tempo a ukázali našu silu. Přípravné zápasy máte v podstate za sebou, už vás čeká jen duel v Klatovech, tak jak ty hodnotíš tu přípravu týmově? Třeba i sehrávku s novými spoluhráči a jak ty osobně se cítíš, jak se na tom třeba se silami a jak jsi připraven na začátek ostré soutěže? Já myslím, že příprava byla v pohodě, byla dobrá, určitě náročná. Troška jsme znížili počet těch přípravných zápasů oproti minulému roku, čo je fajn, ale do toho nepočítám tu Ligu majstrů jako přípravu, že to už je jakože součást sezóny, takže doufám, že na tu Ligu majstrů jsme připraveni dobře a ta nás ještě víc připraví na tu sezónu, která je za ňou. Díky moc, budeme držet palce. Děkujeme pěkně.